Dobrý den, milí diváci YouTube kanálu Krátce ze Zoo Praha. Vítám vás u prvního videospeciálu. Jelikož v neděli oslavíme svátek svatého Valentýna, připravili jsme si pro vás na celý tento týden sérii speciálních valentýnských videí. V nich se dozvíte zajímavosti o námluvách, rozmnožování či o rodinném životě vybraných druhů zvířat ze Zoo Praha. A jak vidíte, tak dnes jsme navštívili naše gibony stříbrné. Na tyto velmi zajímavé, sametově vyhlížející a stříbřitě zbarvené primáty narazíte při procházce po spodní části naší zoologické zahrady. Avšak máte-li opravdu štěstí, tak mnohem dříve, než je spatříte, je také velmi pronikavě uslyšíte. Naše rodina gibonů stříbrných má totiž skutku nezaměnitelný hlas. Každá rodinná tlupa gibonů stříbrných totiž žije ve svém teritoriu, které si označuje právě především hlasem, který nazýváme gibonním zpěvem. Spíše než zpěv však tento hlas připomíná houkání sirény. No a každé zvíře má svůj unikátní hlas. A tak zpěv slouží nejen k označení území, ale i k udržování kontaktu mezi jednotlivými členy rodiny. Giboni žijí v poměrně málo početných tlupách, tvořených rodičovským párem, který bývá zpravidla monogamní a setrvává spolu po celý život, a různě starými mláďaty. Mláďata zůstávají s rodiči do té doby, dokud pohlavně nedospějí, což bývá zhruba 6 až 8 let života. Gibon stříbrný patří mezi ty nejohroženější druhy primátů na světě. Žije pouze v lesích indonéského ostrova Jáva, které velkou rychlostí ustupují polím a plantážím, kde tito poměrně velcí primáti bohužel nedokážou žít. Jejich populace proto stále klesá a odhaduje se, že v přírodě žije pouze něco málo kolem 2500 jedinců. V lidské péči je jich potom chováno zhruba 70. Každé mládě, jež se narodí, je proto považováno za veliký úspěch. A v Zoo Praha se tento úspěch podařil již dvakrát. A nyní se s naší rodinou gibonů můžete seznámit i vy. Tvoří ji samice Alang Alang, její partner samec Flip a jejich dva potomci, sameček Silver Arrow, narozený v roce 2015 jakožto první mládě v historii českých a slovenských zoologických zahrad, a druhé mládě Abu Abu, narozené v roce 2018. A nyní se zeptáme vrchního chovatele primátů Martina Vojáčka, jak od sebe jednotlivé členy naší skupiny rozezná. Tak rozlišit jednotlivé členy skupiny našich gibonů stříbrných není moc jednoduché. Zkušeným okem se to dá zjistit dobře. Samička je taková štíhlejší, vytáhlejší, kdežto náš sameček má takovou zavalitější postavu a širší tváře. Mláďata se potom dají dobře rozeznat podle velikosti. Dominantní postavení v našem páru zaujímá samička Alang Alang. Giboni stříbrní jsou však mírná zvířata a k šarvátkám mezi nimi dochází jen zcela výjimečně. A nejinak je tomu i u našeho páru. V péči o potomstvo si náš pár vede výborně. Do péče o malé mládě samec nezasahuje, až později při osamostatňování si s mláďaty hraje a vychovává je. Náš pár má spolu poměrně harmonický vztah a když samice přijde do říje, je možné u nich pozorovat páření i několikrát denně. U gibonů stříbrných je poměrně časté, že k páření dochází po celou dobu cyklu a zároveň také i v době březosti samice. Březost trvá u samic gibonů 7 měsíců a následně rodí jedno mládě. To se hned po narození pevně přichytí za matčinu srst a takto bezpečně přitisknuté k jejímu břichu poletuje spolu s ní v korunách stromů. A slovo let není až takovou nadsázkou. Giboni působí útlým a křehkým dojmem, ve skutečnosti však mají neobyčejnou sílu v pažích. Jak vám právě předvádí, tak nepotřebují ocas, protože skáčou mezi větvemi zvláštním způsobem nazývaným brachiace. Vždy se zavěsí pouze prsty a s nedbalým půvabem a lehkostí se přehoupnou na další větev. Jediným skokem tak dokážou překonat vzdálenost až 10 metrů. Stejně jako mnoho druhů dalších primátů jsou i giboni převážně bíložravci a živí se v přírodě nejrůznějšími plody a listy. Jak vidíte, tak si právě pochutnávají na své odpolední svačině v podobě různých druhů zeleniny. Nyní už tedy necháme naši rodinu gibonů v klidu dojíst její odpolední krmení a já už se s vámi pro tuto chvíli loučím.
Věřím, že se vám naše gibbonní rodina líbila a že se na ní přijdete podívat, až bude zoologická zahrada opět otevřena pro veřejnost. Přeji vám krásný den a těším se u dalšího valentýnského speciálu.